Je to moderátor klasickej českej generácie? Je, staršej? Hej. Prepačte, ale... Stredného veku, super stredného veku, v akom sme my? Ako, my sme už v strednom veku, čo? A my sme v strednom veku. Je to presne tá peknom generácia. Čo je, herec, prosím ťa, stredná generácia? Ditka to povedala, to sme vy. My. To sme my. Aj ty, Miško. Mišo, ty si už stredná generácia. To sme my, čo už máme krízu stredného veku. Moderátor... Či už mal krízu? Mali ste už krízu. Nie, nie. Herec, Zbenáka, moderátor, ktorý vystupuje často aj na Slovensku. Áno. Áno. Ty si to zapisuješ a si si istá, že na papier? Vidíš na to? Inak... Ja nemám čo s rukami, vieš. Je fajn, že nevidíš, že zapisuješ. Nie, si to, ono keď sa pozeráš, že úplne takto dole, tak tu taký máš malý priezor. Ja si vidím momentálne aj nohy, ale nechcem si na nohy kresliť, tak prenášam to na ten papier. A dobre, ale tomu hercovi, moderátorovi ja v strednom veku, má už šedivé vlasy? Nemá, nie. Dokelu. Nemá? Mm-mm. Hovorila si teda, aby som povedal, taký ten náš vek, hej, tak v tomto sa držme. Taký ten náš vek. Áno, teda váš, aby som bol presný. To. Už idem ja? Nechcela som ty konkretizovať. A tento moderátor, ktorý teda aj hrá, ak som pochopil. Áno, že... toto je správne poradie. Dobre, tak tento moderátor vystupoval na Slovensku, že doslova až aj v našich televíziách áno, nejakých. Áno, a veľmi čiže... často, hej. To bude Libor. Áno, že? Čo opýtaj, že či, som bol, či som mu bol na svadbe. Počkaj, počkaj, že či bol ženatý už aj na Slovensku? Bol. Mohol by som prísť do mesiarne a že 20 deka takého dobrého, prerasteného... Moderoval Vyvolených. Libora? Je to... Libového? Libového Libora, takovej taký, takovej bou, dobrej bouček. Je to Libor Bouček? A není šedivý. Ahoj. Ahoj. Nazdar. Nazdar. Kamaráči. Nazdar. Nazdar. Jak se máte? Drže to. To je práve? Hele, proč křičíš? Tak jako velký to je. Ne, to je hezký. Když člověk vyrazí na Slovensku, já se vždycky něco nového dozvím. A čo jsi se to dozvěděl teraz? Třeba když jsem jako... přijel poprvé, dozvěděl jsem se, že se můžu oženit. Když jsem přijel teď, tak jsem zjistil, že jsem ve středním věku. To je skvělý. Prídeš tě dvakrát a odjíždíš tak o depresi, obráku, že... Ale je to pravda, no. Šedivý vlasy nemám ještě, šedivou si už, jo. Takže jsi v pohodě. Jsem úplně v pohodě. Celkom. Jsi viac moderátor alebo herec? Takhle, herec já jsem nikdy nebyl. To je taková věc, která počkej, si... Počkej, počkej, dubbingový herec, určitě. Takhle dubbingovej herec. Dubbingový herec? Ale jsi vyštudovan. Herec? Ne. Já jsem studoval produkci a pak jsem se dostal k natáčení jednoho takového televizního pořadu, jako produkční, a měl jsem na starost hledání moderátora. To je dobrý. Nemusíš pokračovat. Nejde to profesí, jsem se nadžil. A prošel jsi castingem, jo? Ne, jako produkční jsem viděl i ten rozpočet, kolik má ten produkční... A kolik má ten moderátor a na ten konkurs nikdo nepřišel. A moderátor zaplakal nad... No, on nikdo nepřišel na ten konkurs. Já říkám, nikdo nepřišel, já to zkusím. Ty jsi mal kluče od dveří. To bol tak vysoký honorár, že počúvaj, že nerobím blbost náhodou, že nebudem radši moderátor, alebo bol tak nízký. Trošku vyšší než ten produkční. Tak, no, tak, ale dôležité je, že si začínal na správnej funkcii. Ano, ano, začal jsem takhle. Že jsem šel tímhle směrem v podstatě a teď už to půjde jenom. Ano. Ako hledali dubbingových hercov? No tak tam... Bol som produkčný. Ne, tam som ja. Začínal ako hrozne malý chlap, asi v 10 letech. Takže lebo tam... teda, pardon, musím povedať, že veľmi dobre. Jo, děkuju. To mě těší. Dětský role, to bylo velmi příjemný, že člověk si takhle přivydělával k té škole. Už mi to jako vydrželo a toho se furt držím, že si říkám, že to je taková jako jediná jistota, co v životě mám, ten dubbing. Nechcem robiť takú nějakou chronologii tvojich povolání, ano. Ale velmi ma prekvapilo, keď som ťa zbadal na spravodajskej televízii. Hovorím, ano. Libor, ktorý moderuje veľké show programy, gala programy zrazu CNN. No, je to zpravodajská televize. Naštěstí to ráno, který jsem dělal, tak to ráno řekl bych, že mělo trošku ten zábavný rozměr. Že ona už i ta politika je víceméně tady na Slovensku, to máte taky, že už je to vlastně takový kontinuální zábavný program. U nás to už přestalo být zábavné. Už to zase přestalo být zábavné. Je to tragikomedie. Jo, no tak je to takové, vlastně ty žánry mění, ale my to tak máme. To znamená, že je to dobře, že ta zábava, že se takhle jakoby slívá. A třeba volby vnímám jako vlastně asi nejsledovanější talentovou soutěž. Ty... Dobre.
My jsme to taky odstartovali v tom roce 2013 u vás, ta poslední vítězka, tak ta je skvělá, ta mi přijde, ostatně byla tady taky, že jo, tak ta je skvělá. U nás zatím ještě, jako co se těch vítězů, tak je to takový, jakoby, že uvidíme, jak to dopadne, my jako začínáme. No ale teď to je prezidentská volba, je jako jedna z nejlepších talentových soutěží. Ty kandidáti, oni se představějí, každý řekne, co umí, co by chtěl. To, že to pak nedopadne po soutěži, to už je jedno. Že talentových československých soutěžek většinou vyhrávají Slováci, a u nich mají takové. No my máme tak Slováka, čo vyhrál. No, to my pokračujeme v tomhle. Lukáš Adamec a pak Andrej Babiš. A tak toto je. Ano. Čo máš nové, ešte mi povedz, lebo zatiaľ sme robili len to, čo si doteraz absolvoval. Co mám, no tak novýho v rámci těch pracovních povinností, tak mám tu nejkrásnější práci, tak mám novýho syna. K tomu ti veľmi gratulujem, lebo to obletelo aj slovenské média. Novýho syna, jmenuje se Albert, zatím leží na zádech, ale už se pomalu jakoby přetáčí a já už se snažím právě, aby do toho dabingu šel co nejdřív, pochopitelně. Už umí i pár několik takových slov. No slov, takových jako náběhů na slovo, já jsem pyšnej otec, tak to je to nejnovější, co mám a to mě tak jako zaměstnává teď nejvíc. Teraz rozmýšlám, že já se vrácám do dětských čias, lebo mně se těž teraz stává, že ležím na zádech a jsem tam se už probrat. Ale dá to zabrat. Ano, je to tak, že to je naše nejčastější činnost se synem, kterou děláme oba dva. A to je krásná. Každý věc, z jiného důvodu. On z hladu, já z žízně. Tak si to užívá, lebo to sú najkrajšie chvíle. Libor Bouček, chlap, ktorého poznáme aj na Slovensku, je tajným hosťom. A v túto chvíľu už bol tajným hosťom, pretože aj to inkognito už počíta len záverečné sekundy a my sa tešíme na to nasledujúce. Krásny večer vám všem. Sa mi točí hlava, myslíte, že som pila včera? Aké sú možnosti? Po A. Trochu? Odpovina si nutla zase. Bí, a čo zbí? Počúvajte, tiež vás hrejú tie mikrofóny na chrbtoch? Dobre, poďme ďalej. Nie? Nie? Nie, ty máš špeciálny. Nejaký horúci. Prebíjajú ti bate. Bože, stavi čas, stojíš. No a aké zvieratko? Lások ti padol. Tak to je... Jeden. Takže padol hrebienok. Padol ti hrebienok. Takže mu raz padne. Čeky ma potom pícha do boku, že som mu chrbtom. Ale nebuď na mi chrbtom, láska. Bokom som. Bežíme? Bokovka proste. No jasne.